Vás tady u dalšího videa, přátelé, dnes máme tady takovou menší propagaci na Samsung A20e, jak můžete vidět, jsem strašně neuvěřitelně rád za tenhle ten telefon, protože jelikož jsem měl J6+, tak už mi nějakým stylem dobelhávala, takže jsem byl rád, že jsem si takhle mohl vlastně přikoupit tenhle ten telefon. Přátelé, jinak má v sobě 4G LTE, vlastně 8-jádrový procesor, 5,6 palců vlastně v podstatě a hlavně příslušenství. Co k tomu hlavně potřebujeme, je to příslušenství, což vám asi ukážu. Nejvíc asi nikdy se mi, nebo takhle, mně se vždycky stalo to, že jsem k tomu příslušenství neměl. Ale u těch Samsungů to bylo úplně výborný, vždycky jsem to příslušenství dostal. Máme tady vlastně v podstatě nabíječku, normální nabíječku vlastně, sluchátka k tomu. Jo, tu nabíječku vám chci ještě ukázat, jak vypadá úplně normální nabíječka jako k běžnému telefonu. A my teďkom vlastně v podstatě jsme rádi, že jsme takovouhle věc dostali, protože je to fakt bomba, je to fakt super. A jinak ještě máme tady vlastně v podstatě příručku, kterou vlastně v podstatě vy asi nebudete potřebovat. Není k tomu co dodat. Samozřejmě, že v sobě má ještě Android 9, což je super. Jo, když jsem měl ten předešlejší, tak to měl Android 8.1, myslím, že 8.1. A dosti potom, když jsem měl Android 9, se mi dost sekal. Takže doporučuji tenhle ten Samsung si pořídit, je fakt super. Já vám ho ukážu, já sice ho mám v modré barvě, já ho mám teď vlastně v podstatě, mám tam v tom ochranný sklo a ochranný vlastně pouzdro. Ale můžu vám ukázat, jak vypadá v té modré podobě. V modré podobě vypadá takhle. Máme otisku prstů, čtečku otisku prstů, duální fotoaparát 13 megapixelů a 5 a 8 megapixelů. Co jsem se teda dočetl. Jo, samozřejmě jsem ještě nějakým stylem neprostudoval vůbec, jakoby, jak jede úplně softwarově. Ale už ho mám puštěný. Sice mám už na něm heslo, ale mám ho od včera, takže jsem vám chtěl udělat tuhle tu propagaci. A jinak, mám 8% baterie, nebudeme to nějakým stylem řešit. Jo, má baterku, sice ta baterka moc asi nějakým stylem nevydrží, nebo tak, má 3000, vlastně v podstatě den vydrží v podstatě baterka. Den prostě by vám měl vydržet. Jeden den, kdy si s ním hrajete. V podstatě, kdybyste si s ním nehráli, tak vám vydrží 2 dny, což je asi pochopitelný. Pak jsou tam nainstalované různé aplikace, samozřejmě aplikace Facebook a tak dále. Takhle se vám to vůbec celkově zobrazí. Jo, já teďkon tady kliknu. Já jsem si teda dal tenhle ten motiv. Motiv budete mít každý jiný určitě, ale mě to vyhovuje, protože je teď v černý barvě než v modrý. Když jsem si koupil černý pouzdro, takže říkám, fakt super telefon, vlastně foťák, netka se spustí, netka v podstatě se nemaže,
jakoby obraz, což jsem předešlejším telefonu měl. Samozřejmě doporučuju těm, kteří opravdu chtějí si koupit tenhle ten telefon. Jo, a jinak nicméně už vlastně, jak vidíte ten display, tak vidíte, že už nemá nějaký rámečky, už tady má jenom svoji kapku, kterou vlastně je k té webkameře vůbec celkově. Jo, a jinak je teď poháněn teda těch osmi procesorem, vlastně osmi procesor má vůbec celkově, takže doporučuji si ho pořídit. Já, co jsem měl předešlejší telefon, tak tam byla J6 Plus, který byl na ty běžné věci a už dneska pochopitelně máme vlastně další fázi a další lepší technologie. Já si myslím, že jsem řekl úplně všechno k tomu telefonu, co ještě, jak říkám, dostanete 2 roky vlastně, 2 roky záruku, což je super, což už asi víte, a jinak je super tenhle telefon. Takže, jak říkám, doporučuji, kteří mají problémy s telefonama, dojít třeba do Outučka nebo dojít třeba někam, kde bude levnější nebo tak. Ale jinak jsem s ním spokojen. Takže se mějte, jo, každý, samozřejmě každý nemůžeme mít rádi to, co máme mít rádi, nebo to, co máte rádi. Každý máme oblíbený značky. Já ten Samsung nějak jsem si teď oblíbil, fakt je super a říkám, jak to je. Takže se mějte a ahoj.